Když jsem zabil 5letou Pauline Favre Piert, neteř starosty Rogera Close, která si hrála na zahradě, cítil jsem, jak ve mně zesiluje potřeba pokračovat. Když jsem se chystal dobít zbraň a zastřelit její tetu, najednou mě zasáhl starostův syn Joel. Raněný do krku, dal jsem se na útěk, rozhodnutý pokračovat ve svém násilném řádění někde jinde. Ve chvíli, kdy jsem se vydal na útěk směrem k Baumeles Dam, Roger Close okamžitě varoval policii. Byla to cesta plná tragédie a násilí, během které jsem nechtěně vzal život Louise Girardota a způsobil střelné zranění strážníkovi René Sarazinovi. Stín smrti se táhl dál za mnou. Pronásledován skupinou 40 policistů, na jedné křižovatce se stalo něco, co mi dodnes leží na srdci. Tam jsem zastřelil Marie Alice Champroyové a George Pernina. Tato tragická událost způsobila i kolizi jejich vozidla. Také jsem zabil Pierre Boeufa. Svůj útěk jsem ukončil v městě Verne, kde jsem byl konečně zastaven policií.